Vítáme vás z Hradce Králové, kde za malou chvíli odstartuje první zápas nové sezony České Team Sport Extraligy letního hokeje. A na začátek do Hradce přijala Mladá Boleslav, takže repríza loňského čtvrtfinále, ve kterém byl Hradec neúspěšný a prohrál s Mladou Boleslaví tuto sérii. Ovšem dneska začíná nová sezóna a šance pro oba dva týmy. Jak změnit historii klubu? Začalo utkání mezi Hradcem a Mladou Boleslaví u kotouče i Klementa, ale poprvé sražený na led, jenže chyba hradeckých, kterou musí řešit Diec v rohu. Hika. A Boleslav vede 1-0. První střel na bránu a David Výborný tečuje kotou do záda Ondřeje Kacetla. Co David Výborný už nehraje, ale momentálně otevírá skore tohoto utkání. Nádherná teč. To není dobrý začátek pro Hradec v nové sezóně. Hned z první střely na svoji bránu inkasují. Bednář. Stále Bednář. Šimánek a je vyrovnáno. Nakonec je střelcem gólu označený Jaroslav Bednář. Těžko říct, jak se ten kotouč dostal do záda Cikánka, ovšem Hradec vyrovnává na 1-1. To byla rychlá odpověď ze strany Manfieldu. Klepiš. Pacovský, Klepiš. A tento gól nebude platit, i když Kacetl se ještě nesáhl na kotouč, po druhé loví kotouč do sítě, jenže momentálně to nebyla jeho chyba, protože Pacovský byl v brankovišti a srazil Ondřeje Kacetla. Ještě jednou. Tenhle gól nemůže platit v žádném případě. Zvání ve středním pásmu. Mertl úspěšnější. Kurčejn. Mertl. Ihnačák. A skvělé Cikánek. Ihnačák to zkoušel mezi betony, ale tam nebylo místo. Cikánek včas sklapl nohy k sobě a utěsnil tak prostor. Kurčejnův backhand, ještě Adam Kurčejn, ten také už v Hradci nehraje. Kučný, Fabiška. Ještě Pacovský a Kacetl kryje. Kurčejn, Mertl. Čápová střela, trefila Kurčejna. Láta už míří rychle na druhou stranu. Náze jako tu za bránu Hradce a oba dva týmy střídají. Tak ne, Hradec ale ještě zůstala Kurčejn. Ale už to chtěl příliš. Co to opět vypomáhá svým spoluhráčům s rozehrávkou. A druhé straně to samé, Lukáš Cikánek, Radan Lenz, Látal. Musilová střela, Kacetl drží.
Ovčaříková střela sražená, ještě dorážka, ke které se dostal mladoboleslavský hráč, ještě Várta. Už Knotek. Teď hradečtí měli i trochu štěstí, protože mladoboleslavští se nebezpečně dostávali těm dorážkám. Tady Troliga a skvěle Cikánek. Karel Pilař trefil pouze Kubiců. Dej, Knotek. Knotková střela mimo. Rastislav Dej. Karel Pláněk, ale Hýka ho odzbrojil. Pouze na chvíli, Pláněk dostal kotouč zpátky na hůl. Tvrdá střela, která trefila pouze útočníka Mladé Boleslavy. Hýka. Tak po rychlém začátku utkání se hra trochu sklidnila. Oba dva týmy teďkon pouze ostřelují obě dvě branky. Až do této chvíle, kdy Cikánek nejspíš neviděl kotouč. No a Hradec vede 2-1. A autorem branky je René Vydarený. Čas je 13:56. Se vytočilo od mantinelu a tato pumelice zapadla až za Cikánkovi záda. Potom mě Cikánek tuhle střelu mohl chytat. Výborně trefený kotouč, no a Hradec vede. 6 minut a 4 vteřiny před koncem první třetiny v úvodním utkání extraligy 2-1. Hýka. Na ledě se objevuje Radovan Pavlík. Klementa. Klementův backhand, Kacetl vyráží. Ještě Klementa a trefil boční síťku. Ještě Klementa, Vydarený zblokoval střelu a Kacetl drží Hradec. Další výborné střídání Mladé Boleslavy. Na jejich první liny, ale Kacetl byl proti. Vyrovnání na 2-2. Čáp. Červený. Šimárek na středu hřiště úplně osamocený Bednář. Bednářová střela po ledě, ale Cikánek vyráží. Renlens. Plášil vyváží kotouč Šimánek. Šimánek zkoušel nahodit kotouč do Cikánka, ještě Čápová střela od modré. Stále kotouč jde před bránou, nakonec ho našel Kučný a Látal dostal kotouč ven z pásma. Ohlášena poslední minuta první třetiny. Boleslavští v útoku, ale tato střela Trončinského nikoho neohrozila. Naopak, Trončinský musel rychle dozadu, protože hradečtí mířili do breaku, jenže špatná přihrávka a skvělý návrat Trončinského znamená konec první třetiny. Mladá Boleslav rychle otevřela skóre tohoto zápasu, jenže potom hradečtí vyrovnali zásluhou Bednáře, no a poté se Hradec dostal do vedení. Tady je ještě jednou ta teč, kterou Kacetl nemohl nic dělat. A tady je střela Reného Vydareného, který zatím stanovil stav utkání 2-1 po první třetině. Šimánek hledá Bednáře na středu hřiště, Bednář přestřeluje Cikánkovou branku. Klementa. A offside Mladé Boleslavy. Zastavuje tuto akci.
Tříteský. A nepřesná rozehrávka opět. Zastavuje šance Mladé Boleslavy. Navíc tady Bednář za obranou mladoboleslavských hráčů a skvěle cikánek teďkon. Tomáš Hýka. Hýka prošel, ale Kacetl na něj vyzrál. Bednář. Přesná přihrávka. A teď se bude vylučovat. Zbytečné. Zbytečný faul, který způsobil Adam Kurčejn. A půjde si na vybrty sednout za podržení. Tady vidíte forechecking dvou hráčů Hradce, ale Kurčejnova hokejka jednoznačně mezi nohama Matěje Stříteského, což znamená, že Mladá Boleslav si zahraje první přesilovku v této sezóně. A má tedy šanci vyrovnat na 2-2. Ovčačík. Kacetl vyráží. Klepiš. Takže skvěle. Šáhl Trolliga do té přihrávky a Hradečtí se osvobozují. Trolliga. Tak nakonec ne. Toto už zůstal v rohu. 30 vteřin přesilovky je pryč a Mladá Boleslav ještě neohrozila pořádně Kacetlovu branku. Klepiš. Pacovský a Kotouč skončil na tyči. Ten Kotouč padal brankovištěm a nakonec padl k tyčce, kde byli připravení Hradečtí obránci, ale i Klepiš. Bohužel pro Mladou Boleslav se Klepišovi nepodařilo doklepnout Kotouč do sítě. A teď offside Mladé Boleslavy. Z ničeho nic, velká šance mladoboleslavských. Ale podívejte se tady ještě jednou, je ta první střela i hned po vhazování. Kacetl ji ale viděl a stihl zareagovat. Stříteský. Hýka. Stříteský trefil pouze červeného a tady je break. Červený. Trefil cikánka do ramene. Klimenta. Výborná klička Klimenty, ale na to se už Karel Planěk nemohl koukat a překazil jeho show ve středním pásmu. A Hradec vede 3-1. Jen co vypršela mladoboleslavská přesilovka, ujel po křídle Rudolf Červený a zvyšuje náskok Hradce na 3-1. Tak stále to bylo ještě v té přesilovce Boleslavy, ale zbývá tak jedna vteřinka, ale Rudolf Červený trefil výborně, teploměr Cikánkovi a jedna vteřina chybí, ano. A Hradec odskakuje do vedení o dvě branky. Hýka. Výborný a skvělej Kacetl. Plášil. Cikánek si není jistý v posledních zákrocích a Hradečtí to moc dobře vědí a zkouší co nejvíce střílet. Naopak Kacetl zatím drží svůj tým. Plášil. Přihrávka na Mertla. To nebude zakázané volní. Mertl to stihl. Hrobár. Kučný. Pacovský mezi dvouma obráncema Hradce vybízl Pabišku a ten mu kolo už vrací. Boleslav snižuje. Opět na rozdíl jedné jediné branky. Výborná práce Dominika Pacovského a Pabišky. A v polovině zápasu je skóre už pouze o jednu branku. Klepiš. Voráček.
Tady je Ovčačík, má prostor na té modré čáře, ale netroufl si vystřelit. Co Klepiš? Kacetl vychytal Klepiše. Kukumberg. Keller. Ale ztratil Kotoč ve středním pásmu. Nicméně špatná rozehrávka Mladé Boleslavy končí zakázaným uvolněním. A se přesune zpátky před Cikánka. Pacovský. Ale nebylo kudy projet podle mantinelu a tak vrací hru zpátky do obrany. Redan Lenz. Ale skvělá obrana Hradce. Šimánek, červený. Šimánkův pokus. Cikánek vyráží tu za bránu, tam byli první háč Mladé Boleslavy. Jenže tohle nebude zakázané uvolnění. Jsem chtěl říct, že Boleslav opět nepřesnou rozehrávkou kazí šanci o vyrovnání. A teď René Daranic zblokoval střelu z mezikruží. Urban, Stříteský, Kubica a skvělý Kaceto. Bednář. Výborně Bednář, posílá Kotoč před bránu. Tam hlídkoval Šimánek, ještě Bednář. Šimánek, ale teď to bylo přečtené od obrany Mladé Boleslavy. Robár. Výborně plášil a plášil maltušné choutky. Prověřil Cikánka. Výborný. Ale nenahodil Kotouča. Troliga nedostal Kotouč pásma. Ještě výborná práce Hýky. Výborný, ale... Kacetl všechno vidí. Takhle se těžko překonává. Hradecká jednička. Knotek minul. Ještě Knotek. Knotková střela švihem. Ještě Knotek, ale přerušila ho siréna, která oznámila konec druhé třetiny. Mladá Boleslav, Hradec Králové 2-3. Po 40 minutách Hradec odskočil do vedení 3-1. Oslabení, jenže poté Mladá Boleslav zásluhou už nejno to byl vyrovnala stav ve druhé třetině na 1-1 a tedy celkové skóre na 3-2 z pohledu hradeckých klubů. Takže rozhodne třetí třetina o zisku prvních bodů v této sezóně. Výborný. Udržel Kotou souboj s Vydareným, Klementa, Stříteský. Kacetl vyráží. Hýka. Klementa a je vyrovnáno 3-3. První léna Boleslavy si připisuje další gól a vyrovnává stav utkání na 3-3. Tomáš Klementa. Nádherná přihrávka. René Vydarený trošku zaspal a Klementa toho využívá. Teď měl trošku štěstí. Mladoboleslavský golman po střele Jaroslava Bednáře. Kotouč poskakoval po horní části branky, ale nespadl do brankoviště, což bylo hlavní a
Tak a ten uvolnění vrací hru zpátky. Přecikanka tady ještě jednou, ten pokus, který málem zapadl. Za záda. Ukáže Cikánka. Mertl. Diec. Tečovaná střela. Výborně, hradečtí nepovolili vyhodit Boleslavi a přišel faul. Tomáš Klimenta nedokázal dostat kutouč ze středního z obraného pásma a poté fauluje vymrté zahákování a první přesilovka pro Hradec. Tady ještě jednou vidíte ten háček. Tomáše Klimenty a není se čemu divit, že si rozhodčí tohoto všimli. Takže první přesilovka Hradce. V tomto utkání. Cikánek drží kotouč, teď měl trošku štěstí, že se mu odrazil přesně do lapačky a nebylo z toho žádné větší drama před jeho brankou. Uvidíme, jak si Hradec poradí s touto přesilovkou, protože kdyby ji využili, vedli by 4-3 a to by bylo pro ně hodně dobré. Voráček vyhazuje kotouč. Skvělé Urbán. Ještě látal Urbán. Plášil. Kurčejn. Knotek, ještě plášil. Kurčejn, plášil. Čáp. Ale Vladové hlaští opět vyhazují. Knotek. A skvěle Cikánek, teď si poradil s těžkou střelou do protipohybu. Mará Boleslav opět vyhazuje. Ještě půl minutka z hradecké přesilovky. Čáp. Kurčejn. Kurčejn v backhand, horní tyč. Plášilová střela, skvělý Cikánek. Knotek. Knotková střela mimo. Mladá Boleslav se ubránila. Když je zachránila jednou tyčka. Střítelský odebral kotouč Dejovi. Ale Hradec skvěle napadá. Kurčejn ještě vybojoval kotouč. Dej. Kurčejn. To je hodně dlouhé střídání Mladoboleslavských a Cikánek vyráží. Dej. Mertl. Ještě zpátky na Deje. Ještě Kurčejn. To je neskutečné, co teď Hradec předvádí v točném pásmu. Radan Lenz, Kučný, Střítecký musí už dostávat kotouč ze středního pásma. Pouze na chvíli. Hradec tím míří rychle zpátky. Bednář. Plášil. Třeba mimo a ještě Bednář. Skvěle Cikánek, Kučný, Střítecký. Já jsme měli dlouhou pasáž, kdy Hradec svíral Mladou Boleslav v jejich obraném pásmu, ale nic z toho nepřišlo. Dan Lenz. Šimánek. Pomalil a Voráček si ho našel u mantinelu, Pacovský. Šimánek. Šimánek se prosmíkl po prknech. Hledal svou přihrávkou na druhé straně najetého svého spoluhráče, co výborný. Vydarený. Bednář. A Cikánková lapačka. Zastavuje jakom dlouhou pasáž bez přerušení. 6 minut a 14 vteřin před koncem třetí třetiny. Mladá Boleslav, Hradec Králové 3-3. V prvním kole ty Sport Extraligy.
Hika, Klementa. Výborně se vrátil Kukumberg. Pavlíkův backhand. Cikánek skvěle. Dával pozor i na tu backhandovou střelu Radovana Pavlíka. Urban. Nedostal kotouč pásma, Kukumberg offside. Radovan Pavlík se zapomněl v útočném pásmu a bohužel kvůli tomu Hradečtí nemohli dál pokračovat ve svém útočném působení. Bárta. Kubicová střela sražená nad. Urban. Bárta, Kacetl. Ještě Kubica. A Pilař vyváží kotouč. Zakázané uvolnění Hradce. 2:08 před koncem. Na ledě je druhá lina Malé Boleslavy. Ale Kukumberg skvělé navazování. Pilař. Kukumberg. Stále Kukumberg, skvělé cikánek. Pacovský jede sám na Kacetla. Radan Lenz a Radan Lenz dává na 4-3. Mladá Boleslav vede 52 hodin před koncem v Hradci o jeden gól. Radan Lenz to trefil výborně a Boleslav vede. Zvedeme si timeout. Mertl. Mertl neprostřelil cikánka. Ještě Kurčejn. Klepiš výborně. Dostal kotu ze středního pásma Radan Lenz. Kacetl skvěle. Ještě jedna střela, 22 vteřin do konce. Klepiš. Mladá Boleslav kombinuje v pásmu a je to pátý gól. Od modré čáry se prosazuje Voráček a Mladá Boleslav si odveze první body z Hradce. Zaseřím před koncem. Tomáš Voráček zvyšuje náskok Mladé Boleslavy na 2 góly a to znamená jediné. Hradec prohraje úvodní zápas. Tipsport Extralize, i když vedl o 2 branky, nakonec prohrává repríze loňského čtvrtfinále. A bude mít co dělat do dalších zápasů, aby napravili svoji reputaci. Vedli o 2 branky a zápas ztratili. Ze stavu 3-1 na 5-3. To není moc dobré. Takže tím s vámi loučím z prvního zápasu v Extralize. No a zatím tedy ahoj.